Věřím, že ve vašem životě přišel moment, kdy jste pod vlivem různých knih, influencerů a zaručených rad došli k tomu, že když vyřadíte sacharidy, tak konečně zhubnete a váš život bude už navždycky jiný, protože sacharidy jsou ten skutečný nepřítel. V mém životě ten moment přišel, jenom ta očekávání nenaplnil, proto si dnes vyvrátíme pár mýtů, povíme si vše o sacharidech a o tom, proč jsou pro nás ženy ještě důležitější než pro muže. Zdravím vás, dámy, moje jméno je Andrea, jsem zubařka a zároveň velký fanda čehokoliv, co souvisí s lidským tělem, a to hlavně s tím ženským. Postupně jsem se zanořila hluboko do tajů ženského těla a ženské mysli a teď se své poznání snažím předat dál a pomoci ženám lépe pochopit a přijmout své tělo. Video o bílkovinách už jsme měli a dnes se podívám na další důležitou makroživinu, kterou jsou sacharidy. A ty v dnešní době, i když mi přijde, že se blízká na lepší časy, nemají tak výsostné postavení jako bílkoviny. O proteinech se mluví v souvislosti, že jich potřebujeme víc, ale sacharidy jsou často prezentovány jako ten záporák, kvůli kterému přibíráme a kterého vlastně pro svůj život nepotřebujeme. Ale je to ve skutečnosti tak? Nebo je to opět potřeba zasadit do kontextu a podívat se na to z širší perspektivy? To si všechno odpovíme v dnešním videu. Tak jdeme na to. A ještě předtím, než začneme, tak k vám musím být upřímná. Možná jsem trošku zaujatá, protože sacharidy jsou moje velmi oblíbená věc. Nevím, kdy tato láska vznikla, ale kdybych si měla vybrat jedno jídlo, které bych měla jíst do konce života, tak to nebude žádná proteinová bomba, ale střídavě špagety a matriciana, carbonara a halušky s brinzou. To jsou 3 jídla, ale nemohla jsem si vybrat. Každopádně, sacharidy, někdy též cukry nebo karbohydráty, jsou jedna ze 3 hlavních makroživin, vedle bílkovin a tuků. Jsou součást naší DNA, jsou součástí našich nebo rostlinných buněčných stěn, nebo třeba hrají významnou roli v naší vnitřní a mezibuněčné komunikaci. Pomáhají například aktivovat hormony štítné žlázy, to bude důležité téma, a hrají roli i v našem imunitním systému. Jsou skvělým a rychlým zdrojem energie a jak už víme, uklidňují náš nervový systém a podporují syntézu našeho happy hormonu serotoninu. Sacharidy, a to bude taky důležité, jsou také skvělým zdrojem vlákniny, která je extrémně důležitá pro naše střeva. A jsou také zdrojem rezistentních škrobů, což je taky výživa pro naše střevní bakterie, no a tímto podporují zdravý metabolismus estrogenu. Dále jsou hlavní palivo pro náš mozek a podporují náš výkon a regeneraci, protože se ukládají ve svalech jako glykogen. No a pro svou snadnou energetickou dostupnost jsou také důležité pro zdraví našeho menstruačního cyklu. Hlavně naší ovulace. Sacharidy nejsou jen cukr, patří sem cukry, škroby a vláknina. Takže sacharid je jak bonbon, tak i brambory, rýže, ovesná kaše, jablko, čočka nebo zelenina. Rozdíl je v tom, jak rychle se tráví, kolik obsahují vlákniny a živin a jak působí na energii, sytost a hladinu cukru v krvi. Sacharidy jako takové jsou velmi výživná a důležitá součást naší stravy a sami o sobě žádný problém nepředstavují. Co může být problematické, tak je naše nakládání s nimi. Problém může být jednak cukr. Když budu v tomto videu mluvit o cukru, tak to bude vždy ta sladká krystalická látka, sacharóza. A pokud se budeme držet zásady všeho moc škodí, tak i nadměrná konzumace sacharidů na úkor těch ostatních makroživin. Tam potom samozřejmě problematické být mohou. Jak to vůbec vzniklo, ten boj proti sacharidům a jejich označení za hlavního viníka našich problémů. Dáme si trošku historické okénko. Ve 20. století prudce vzrostla průmyslová výroba cukru. Už to nebylo luxusní zboží jako dřív, ale běžně dostupná surovina. Po druhé světové válce už tady bylo několik velkých firm, které samozřejmě měly zájem na tom, aby se cukr a výrobky z něj prodávali co nejvíc. A tak byl cukr propagován jako zdravý a třeba i prospěšný pro děti. Jenže se na něho zároveň začala upínat pozornost vědců, kteří tato tvrzení postupně vyvraceli a označili cukr jako hlavního viníka narůstajícího množství nadváhy, obezity a srdečních onemocnění. Cukrářské firmy se ale nedaly a nechali si vypracovat zaplacenou studii, kde jsou označovány za hlavního viníka tuky, hlavně ty nasycené živočišné. A toto stanovisko bohužel v roce 1977 převzal i americký senátní výbor pro výživu a lidské potřeby pro své první dietary goals.
A tak vzniklo doporučení výrazně omezit tuky a naopak ve velkém množství konzumovat sacharidy, cukr nevyjímaje, a s tím éra nízkotučných výrobků, které ale, aby byly chutnější, byly často plné cukru a škrobů, margarínu a vysoce sacharidové diety. Věřím, že si to pamatujete, mě to ještě chytlo a naše maminka nám na chleba třeba mazala margarín, protože byla skutečně přesvědčená, že to je pro nás zdravější než máslo, a pamatuju si i ty ovocné, sladké, nízkotučné jogurty. I když já jsem vyrostla na stracciatelovém smetanovém Florianu. No ale světe div se, srdečních onemocnění a obezity stejně přibývalo. Pokud by vás toto téma zajímalo intenzivněji, tak má skvěle zpracované video kanál Jirka vysvětluje věci. No a vy už asi tušíte, kam tady tím historickým okénkem mířím. Samotné low carb a keto stravování rozhodně nejsou žádné nové směry, které by vznikly v posledních několika letech. Historie low carb stravování sahá až do 19. století, keto stravování potom do začátku 20. století, kdy bylo využíváno především jako léčba epilepsie u dětí. První významné spopularizování low carb stravování přišlo v 70. letech minulého století s takzvanou Atkinsovou dietou, která výrazně omezuje příjem sacharidů. Opravdový boom ale přišel především po roce 2010, kdy začala sílit kritika éry nízkotučného stravování a kdy se pozornost obrátila na druhou stranu spektra. Zatímco v předchozích desetiletích byly za hlavního viníka civilizačních onemocnění označovány tuky, najednou se začaly demonizovat sacharidy. Sacharidy byly označeny za příčinu obezity, cukrovky, inzulinové rezistence a civilizačních onemocnění. A low carb, kdy jsou sacharidy omezené, ale nejsou vyřazené úplně, a keto, které představuje mnohem extrémnější formu low carb přístupu, se staly trendy. Co teda je ten viník? Jsou to sacharidy nebo jsou to tuky? Odpověď je ani jedno. Problém nejsou samotné sacharidy ani samotné tuky. Problém je způsob, jakým s nimi nakládáme. Jejich nadměrná konzumace a hlavně velké množství ultraspracovaných potravin v našem jídelníčku. Dnes už víme, že nasycené tuky nepředstavují takový problém, jak se dříve myslelo. Mnohem větším problémem jsou například transmastné kyseliny, které se nacházejí, překvapení, ve stužených rostlinných tucích a margarínech, a u kterých je prokázáno, že poškozují naše zdraví. A stejně tak dnes víme, že ne všechny sacharidy jsou stejné. Není sacharid jako sacharid. Něco úplně jiného je cukr v limonádě a něco jiného jsou brambory, rýže nebo pohanka. Ano, nadměrná konzumace cukru prokazatelně podporuje zánět v těle, zvyšuje riziko inzulinové rezistence, a protože je velmi snadné ho zkonzumovat hodně, může přispívat i k přibírání na váze. Za mě, a tohle je můj osobní názor, není dlouhodobě udržitelná žádná dieta, která výrazně omezuje jednu ze základních makroživin. Ať už to jsou tuky nebo sacharidy. A možná se teď na mě díváte a už mi píšete komentář, no jo, ale já jsem začala jíst low carb a výrazně jsem zhubla. A já vám to věřím, ale tady bude potřeba ten kontext. Zkuste se nad tím opravdu upřímně zamyslet. Co pro vás vlastně znamenalo, když jste přešli na low carb stravu? Velmi často to totiž není jen o tom, že vyřadíte sacharidy. Když si vezmeme, že typická západní strava začíná nějakými cereáliemi, k tomu džus, v průběhu dne slazené nápoje, nějaké těstoviny s kupovanou omáčkou, tak se v pohodě dostaneme na 400 gramů sacharidů denně, což je hodně. Často totiž přechod na low carb znamená, že začnete jíst víc opravdového jídla. Začnete si víc vařit doma, vyřadíte průmyslově zpracované potraviny a hlavně vyřadíte cukr. A už jenom tím si můžete obrovsky pomoct. Low carb stravování sebou totiž často přirozeně nese výrazné snížení denního kalorického příjmu. Protože když vyřadíte sladkosti, limonády, sušenky, pečivo se sladkými náplněmi a ultraspracované potraviny, tak najednou přijímáte mnohem méně energie, aniž byste to museli nějak extrémně hlídat. Takže ano, po zavedení low carb stravování můžete velmi rychle zhubnout. Ale není to kvůli vyřazení sacharidů jako takových. Zhubli byste i tehdy, kdybyste sacharidy nevyřadili úplně, ale jenom omezili průmyslově zpracované potraviny, snížili příjem cukru, jedli víc plnohodnotného jídla a dostali se do kalorického deficitu. Toto bude důležitý bod za chvilku. Navíc se vám mohlo udělat lépe, protože jste vyřadili pšenici, která, jak už víme, může být u spousty lidí prozánětlivá.
Není to proto, že bychom my ženy byly nějaké křehké, ale pravděpodobně to souvisí s tím, že ženské tělo funguje trochu jinak než mužské. Jednak jsme cyklické a naše energetické potřeby se v průběhu měsíce mění. Už víme, že například v luteální fázi může být energetický výdej vyšší a že naše tělo v tomto období často potřebuje více energie. A zároveň je ženský hormonální systém mnohem komplexnější a citlivější na dostupnost energie. Naše tělo totiž neřeší jen přežití. Neustále také vyhodnocuje, jestli má dostatek zdrojů na ovulaci, případně těhotenství a reprodukci, a dostupnost sacharidů je s hormonálním systémem velice úzce propojena. Obzvláště důležité je to u štítné žlázy. Sacharidy totiž podporují přeměnu hormonu T4 na aktivní hormon T3, neboli triodtyronin, který řídí rychlost našeho metabolismu. Ovlivňuje energii, tělesnou teplotu, náladu i menstruační cyklus. Pokud je příjem sacharidů dlouhodobě velmi nízký, může se tělo začít adaptovat tím, že bude produkci aktivního hormonu T3 snižovat a snažit se energii více šetřit, což naznačují některé studie. Navíc je naše tělo mnohem citlivější na dostatek energie a pokud se jí nedostává, tak začne omezovat funkce, které nejsou důležité pro přežití, jako třeba ovulaci a reprodukční funkce. A tady už často souvisí s velmi nízkým příjmem, kdy u low carb stravování je riziko podvyživení větší. A opravdu některé ženy mohou na nízkosacharidové stravě prospívat a cítí se skvěle. Zatímco jiné začnou pozorovat větší únavu, horší spánek, problémy s menstruačním cyklem nebo třeba větší citlivost na stres. Těch příběhů jsem viděla a slyšela hodně. A já jsem jedna z žen, která si tím prošla. Navíc je potřeba si uvědomit ještě jednu velmi důležitou věc. U low carb stravování bývá často problém s nedostatkem vlákniny. To je tedy potřeba si hlídat, protože právě sacharidy patří mezi její nejvýznamnější zdroje, ať už to jsou luštěniny, celozrnné obiloviny nebo třeba ovesné vločky. Zelenina je samozřejmě také výborným zdrojem vlákniny, ale musíme jí sníst opravdu velké množství, abychom pokryli celý denní doporučený příjem. A právě proto mohou být sacharidy velmi cennou součástí našeho jídelníčku, protože pomáhají udržovat zdravé prostředí v našich střevech a jak už víme, zdraví střev je velmi úzce propojeno s hormonálním zdravím, imunitou i celkovou mírou zánětu v našem těle. Pořád říkám dostatek sacharidů, ale kolik to tedy je? Jako minimum bych pro každou ženu dala 150 gramů za den. To neznamená 150 gramů rýže denně, ale 150 gramů sacharidů. Takže pro představu to jsou 3 kousky ovoce, 1 ovesná kaše, 2 brambory a porce rýže. Což je velmi příjemné. Pokud to chcete ještě víc personalizovaně, tak u takové střední aktivity se pohybujeme u množství sacharidů za den na 3 až 5 gramů na kilogram váhy denně, což pro mě z 60 kg znamená nějakých 180 až 300 gramů denně. Pohybuji se na těch 180 gramech za den a cítím se tak dobře. Pokud ale intenzivněji sportujete, hlavně třeba děláte nějaké vytrvalostní sporty, tak se nemusíte bát ještě vyššího příjmu sacharidů. 5 až 7 gramů na kilogram váhy denně a u velmi intenzivního sportování 7 až 10 gramů na kilogram váhy denně. Ideálně rozmístěné kolem tréninku, kdy už víme, že naše svaly po tréninku fungují jako houba, která nasává glukózu, aniž by k tomu potřebovala inzulin. Sacharidy také doplňují svalový glykogen, pomáhají podat lepší výkon, zlepšují regeneraci a snižují stresovou zátěž těla. Proto můžete s nižším množstvím sacharidů fungovat dobře, pokud nějak extra necvičíte. Jakmile se do toho ale přidá zátěž navíc v podobě sportu, tak můžou nastat problémy v podobě únavy, zhoršené regenerace a malého množství energie. Myslím si, že sportovci mi dají za pravdu. Jsou ale momenty, kdy je snížené množství sacharidů na místě i u žen. A to je, pokud máte inzulinovou rezistenci a z ní pramenící například PMOS. Jak už víme, tady může být snížení příjmu sacharidů, dokud se senzitivita na inzulin nezlepší, na místě. Pořád se ale nebavím o úplném vyřazení sacharidů. Pod 100 až 130 gramů denně bych to já osobně nedoporučovala.
Mým cílem dnes nebylo vás odradit od low carb, jen si všímám stále přítomného strachu ze sacharidů, obzvláště u žen, a tak jsem vám jen chtěla ukázat, že sacharidy opravdu nejsou ten nepřítel a jde jenom o to, jak s nimi nakládáme a v jaké formě je konzumujeme a že se jich opravdu nemusíme bát. Pokud vám low carb vyhovuje a jste tak spokojené, tak s tím pokračujte. Jen je potřeba si hlídat svůj příjem kalorií z jiných zdrojů, poslouchat své tělo a být k sobě upřímné. Máte dostatek energie, je váš cyklus pravidelný a v pořádku? Cítíte se opravdu dobře? To jsou otázky, které je potřeba si odpovědět. To je z dnešního videa vše. Pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím like nebo mi napište komentář, a pokud nechcete, aby vám další videa utekla, tak budu ráda, když mi dáte odběr. Těším se na vás u příštího videa a do té doby se mějte krásně. Pa!